Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate. For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer. What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Better days, what's up, blázni, what's up? Yeah. No, není čas ztrácet čas. První mapa vypadá stom. První mapa absolutní stom, kámo. Minus 200 DD, kámo. Nebudeme se o tom bavit, chat, ale uděláme z toho pozitivum, OK? Každou situation otočíme na dobrou věc, kámo. Actually jsem nad tím hodně přemýšlel, jako nad včerejším hrama i streamem, takže all good. Tam tady svítí sluníčko do ksichtu, ale jako svině. To je za čas. Jak to jde chlapům našim, každopádně. O tom si pokecáme dál, já doufám, že jsem nedojebal jakoby přechody mezi platformama. Že jsem na správném profilu všeho. Jestli ne, tak kámo, nevadí. Každopádně, měl by tady být normálně 20 000 bitrate. Alerty z YouTube, come on, yes. Díky moc za růžičky, čus! Tady ahoj, tady jsem vítám vás po několika dnech vlastně. Nekecám, po několika dnech. Po jednom dni zpátky na YouTube. Vítám vás. Já ještě budu snipovat v noci, si zapl DM 7-8 ráno, ok, možná by Tracker GG mohl tam dát jakoby nastavení, že si zablokuju, že vidí lidi randomly, kolik jsem ty hry hrál. Každopádně, vítám vás tady na YouTube i na druhém kanále, kde bude tato hra pravděpodobně sestříhaná, protože to je grand finále. Je to všechno doufám správně nahlas, mělo by. Tohle je grand finále Východoevropské ligy, že to, co jsme my hrávali před 2 rokama s EP, s Minim, s Aleškem, Mafem, Benjim, tak tohle hrajou teďko EP znova. Každopádně oni jsou tady favorité, minule to vyhráli, teďko to vypadá slibně po druhý. A ta hra je potichu, by the way, já to nemůžu přidat, kámo. Je to nějaký divně potichu mi přijde, kámo. No pro vás to je v pohodě? Pro vás to možná je v pohodě, ale pro mě to je na hovno. Čau. Pozítří barber, takže si užijte můj hobo look. Jsou to jedny z posledních dní. Chat, jsou EP až moc dobří, nebo jsou Team Liquid in slump? A tady je Slanina 9, můj oblíbený coach. Všichni vás tady zdravím. Chat, napište prosím ještě něco, kdo chcete pozdravit, až napíšu s, ať vím, ať prostě mám nějaký marker, koho můžu zdravit. Čau Seporaj, čau Ekem, ahoj Giston, čau Filip, ahoj Hehe, čau Eny, čau Lodrex. Čau Lamex, až moc dobrý. Škoda, že nemají toho Sixmana, či si ten Sixman, kámo, taky umí dělat věci. Čau Kojax. W náhled chat, zkontrolovali jste náhled už. Když se podíváte, už by měl updateovaný být ten náhledos. Už tam není jenom můj ksicht. Čau LPP. Jak se dostanu EP do tier 1? Potom ti povím, vykřičník VCT, kecam, tady není vykřičník VCT. Sakra. Čau Tejdo. Ahoj Buer. Čau Adam. Ninja? A nemůže vyhrát. Kámo, počkej. První mapa 13-5, tahle mapa 9-1, jako Corroded Defense Side, takže to ještě může být close, ale nemyslím si.
A jako jestli vyhrajou i třetí mapu tímhle stylem, tak jako v 6:30 jsme na zelené platformě už. Čau Tajko. Čau Sandy. Co to je? Vidíte to chat? Vidíte to tady to? No to minus 20, fakt. Dostává shutdown. Čau Dastíku. Jako ty EP vypadají lochtynek blázen, já jsem viděl tam webku na domu a doma vypadá, že jako nevylezl z baráku, že měsíc, kámo. A že jenom hraje. Come on. Čau Tenzo. Zeek hraje Odin Fateku. Já musím přehodnotit chat přístup svůj. Koukal jsem nějaký botlajze prostě. Botlajze nějaký v Radiantu, co prostě hrajou Fateky. Prostě spamujou Odiny, mají úplně dogshit staty, všechno, ale mají prostě dobrý win rate, protože prostě spamujou Odiny, kámo. Únděná hra. Já chci mít prostě hezký staty, hezký HE percentage, chci hrát Vandal, ale stojí mě to potom prostě hry, chápeš? Že nehrajou Odin. Čau Lukajs. 9-2. 10-2 se dá comebacknout, 9-3 se dá comebacknout. Kde zraje se ho jo, oni jsou kámoši, no. Oni tam mají takovou skupinku, ale se ho nadá spolu. Tam je Foxy, Killes, i doma tam chodí, Fizzy tam je. I někdo z Tierna tam je. Čau Daniel. Čau Lukáš. Čau Peter. Ahoj Marktons. Nazdar blázni. Překecal jsem, nebo ne překecal jsem, nemusel překecávat, ale ukecal jsem Aleška na repete dneska. Ale prý jenom 2 hry. Takže musí být 2 výhry, kámo. Ale to až později. And the hot hands will make him lose most of his health down to 9 points of HP to be exact. Team Liquid Academy. Jestli vás nedala kameru, nebyla nějaká mapa 10 pro Gentlemates. Kámo, Gentlemates, kambecích se tady na streamu nebavíme. Co je za turnaj? Nejvyšší tier 2 zápas tohle. Tier 2 liga. To, co jsme hráli my, actually. A toto je naše orga hlavně, ty vidíš to? Ahoj Václave. Čau Kužel. Krása. Včera jsem Aleška myslela, mega se těším. Já tady mám určitý klipy ze zelené platformy. Jak Alešek vás přivítal jeho prvním vystoupením na našem novém útočišti, ale na YouTube to pustit nemůžu. Ale jako přišel ve stylu, jak jsem čekal. Dokonce zapl svůj stream a řekl, že bude streamovat i na tichu, takže cinema, kamo. Čauky, rád bych koupil tvůj ebook kamarádovi k narozeninám. Funguje to tak, že když ji koupím, tak ji otevřu u sebe na píseň, jestli bych můj přímo přeposlat. Kámo... Nejjednodušší bude, když tam zadáš jeho e-mail a jemu to přijde na e-mail. Actually. Webka bude? Mám ji zaplou, kámo. Ne. Ale ještě webku mi nebude, podle mě, ale zítra... Od zítra budou mini streamy s webkou na zelenej, takže to taky musíme zkontrolovat. Mini ještě to na dovolenej. Zítra se vrací. Včera dokonce 3 streamy, nebo kolik vlastně. A jeden z nich ani nechtěl zapnout, kámo. Jak ti dají partner, jak to bude sypat do peněženky. Kámo, nebudeme se o tom bavit. Každopádně dneska byly spuštěny suby, takže už jsem všechno připravil. Vy jste v offline streamu už vybrali, kámo, asi 15 founderů z 25, takže cinema, kámo.
A pravděpodobně dneska mám to prvotní KCIP, že partneři mají nějaký lepší KCIP, to ještě nemám, ale že je tam nějaký to prvotní, co získá každý, tak to už dneska bude spuštěno. Takže jakoby úplně transparentně, že jo, potom se o tom pobavíme. No to nemá rapid trigger, ten ty věci neřeší. Nevěřím. První kolo z druhé halfy pro EP. Důležitý jak blázen, důležitý kill od Starkyho. Já to sluníčko, ale bude mít scraps. We gonna have scraps. Ten říkal, že nemá rapid, není pravda, kámo. Musíte poslouchat to, co posloucháte. Donatello, jaké shaky, kámo. Sayonara, ten orb smokuje heaven, jako by chat, by the way, to je zajímavý orb. Zajímavý orb, mě zajímalo, jestli to, asi to bude intentional, kámo, to nemyslíš, kolik. Bys chtěl smoknout heaven, aby smokl topside, ne? To prostě intentional, I guess. I love that they just did not plan. Chtěl jsem říct, že Sayonara má 1000 polling rate, jediný co jakoby neřeší. Sayonara neřeší polling rate na té lamzu. Tutaj. Ale klávesku má normálně rapid nejnižší. Říkal, že neřeší jakoby nějaký detailní nastavení, ale normálně rapid trigger má za play, kámo, nejnižší. To musíš mít, vole. Instead, it was Enterprise's way of securing a relatively clean pistol. 3-0 na mapy, jak jestli je 3-0 na mapy, tak jsem tady na skok na YouTube, takzvaně. Roblox. Čau Zardo. To je takový family friendly, kámo, tady to je takový prostě na kravatku, kámo. Čau Petros. Aleš je v té jak může točit maty. Kdo říká, že točí maty? Všetkých nerovná se točení matů. Ten lore jste trochu to mysnuli. By the way, oni vyhráli, kámo, Force. Víte, proč vyhráli Force, chat? Víte, proč vyhráli Force? Pojďme se to analyzovat, kdo z toho všimne jako první. Klasická rankedovka, jakoby. Klasický rankedový problém. Hi, Kreon. By the way, dnešním dnem jsou spuštěný ty suby na zelený platformos. Nevím, proč říkám na platformos, můžu říkat kick, ale prostě to říkám. Takže kdo přijdete, že jste tier 1 člen tady na YouTube, jste ho dali, než jsme chodili na zelenou. Chtěli byste subíka giftnout ode mě na zelený, tak jenom to. Hlavně mějte kámo podobný jméno, ať to můžu fakt, tak napište, já z toho kouknu, vole, na ten list a giftnu vám ho tam. Protože tam nejsi ty, kde nejsem já, Max? Teď jsem myslel, kámo, nic. To neseká, Rorsi mě nesekaj. Jo, protože tam nejsi ty a takhle. Tam není ten důvod je, že nenakoupili. Tři z nich si nechali pistolku. Což je prostě za mě troll, kámo. Jestli to byl nějaký strat, tak jako sorry, ale kámo, za mě to teda není dobrý strat. Já bych si koupil. Nevím, jestli by to něco změnilo, ale já bych si koupil. Off the back of it, pushing down, even though it's against the ecos, wanting to take those risks and having it as that sort of measured aggression coming through on. Ale jak myslíš YouTube videí? Pod streamem nemám Twitch, ne? Už nemám, zase. Pod streamem by měla být jenom kopačkos. Nabrados! Has! Já tady, actually mě ten kick trochu rozbejí, jak to říct. Nutí mě dělat bejkárny, kámo, musím to udržovat tady skrz ty YouTube streamy trošku normálně. Včera přišel Aleš 3krát dropl jakoby
Toy Story prostě příběh hraček, kamo Buzz rakeťák došel 3krát. A trošku mě to jakoby rozbejčilo. Na má nějak kanále, jo, ale Max, víš, já to ještě neměním, víš proč, protože až zítra mě přejmenujou. Až zítra mě přejmenujou, hopefully mě zítra přejmenujou na kopačce. A nechce se mi to měnit dvakrát, víš, abych teď musel dávat Sanzer a pak ještě VASEK, kámo, a nemám na to kapacitu. Čau, Lester. Dneska 8 pro ale to je pohoda. Hodně v pohodě, já jsem včera měl 6 nebo 7. Takže dneska si ukážeme chat, jak se nepojebat z lustríku. A nejrychlejší cestu té roky, kterou jsem si našel pro sebe, a třeba bude fungovat i vám, jak se dostat zpět. Ale nebudu předbíhat. Večka můžeš psát i do chatu, jakoby můžeš to tam říkat, ale já to tam nechci. Nedej bože, by přišel můj Riot agent se podívat, jak se mi daří na zelené platformě a viděl by tam spoustu zlých lidí a ještě by mi to zatrhl, kámo. Aško, ať tam nele crazy. Jakože dobrý? Corrode, and sure, we're getting a little bit of a fight back from Team Liquid Academy now. Sure. It's starting to paint a little bit of a scary picture for the Academy team. Looking professional, kámo. 13-5, dominant. Kámo, co to je za doporučený video? Do píči, vole, jak tam vypadám? Jak šli ze sněhu, takhle budu vypadat za pár dní. Low-key. Jak ty vlastně mám strašně dlouhý, kámo. Jak budu vypadat ještě za pár dní? Já tady nemám nikde kámo fotku, jak budu vypadat za pár dní. Já tady docela mogu, kámo, takhle bych chtěl vypadat furt. Ale to byl jakoby dobrý den, no. Our boy VASEK needs to warm up, kámo, teď ne. Teď ne, kámo. Že na zelené platformě jsem dal připnutou zprávu, měla by tam být připnutá zpráva ohledně YouTube. Doing a little bit of damage to a couple of these Enterprise players, but they're not being slow with their approach. A couple of pot shots through the smoke, but it's Rexstoned on this solo journey to defend the breakaway from. Počkej, ale pozor, buy around. A to nebyl taktický, to byla taktická chat, že? No ale tak víme, jak to chodí. And sure, he may have an inkling that Killers might have escaped to this left-hand side, but he doesn't know that for certain. Kreone, vykřičník VCT bych ti dal, kdyby mi to nebylo sebraný, takže musíš na YouTube napiš moje jméno, VCT. Čau se, boss. Uděláme test, jestli to vyskočí i mně to video. Kamo, co mi tady furt svítí? VASEK? VCT. Fuck. To není to video. Sanzer. Tak VASEK, VCT, tutorial. Ano. Tady v 9,5 minutách vysvětluju úplně všechno. Tier 1, Tier 2, Tier 3, co musí kdo vyhrát, aby se dostal kam. They get 3 kills, and then they're in a situation where now Rexstone's isolated, even with all the utility in the world that he has to play around with the trips, the cages. You're in a 1v5 situation, essentially. Too far away to help. Rexona, kámo, bude mít problém se zádama. By the way, ten náhledák je wild, kámo. To, co jsem tam měl za Sancheze, vole, to jsem, kámo, uvařil. Šlichtu, Jirdio lásky. Command, ADD, vykřičník VCT, tutoriál na Tier 1, 2, 3. It's because they do have the individuals that could do that and do it consistently.
Enterprise though can match that. They've got that fight back of their own, right? Yas is We are so back. when it comes to that rating for a No, ale abych odpověděl stručně, pravděpodobně spoustu vás se ptá, jak můžu EPS dostat do tier 1. Vyhrát Ascension v Berlíně za 2 měsíce, ani ne 2 měsíce. Po Champions hned začíná Ascension. Kam postoupí nejlepší tier 2 týmy z celé Evropy. Nemusí vyhrát vlastně, musí se dostat do finále Ascension, musí být top 2. Dva sloty tam jsou. Kvůli tomu, že Gentlemates i Apex vypadly z tier 1. Common, fellas, common. Teda not common, kámo, chudák miní, vole. Čau, komek, jak to jde? Kámo, první mapa 13.5, druhá mapa... Ale to kolo nevypadá zatím dobře. Ale EP vypadají locked in, kámo. Climbing also to be done. Triple stack up in mid. It's 2 that look to go for this crossfire. GSR gets caught. And Donatello Facička od Starkyho. Pounce back off the back of it. What do you do now? I mean, it was a flash setup, but Enterprise were ahead of it. They're going for more! Oh my word. The dimensional drift though saves the day for Donatello. Because of it, he now has got full information. Kámo, jak ho followoval? Jak ho followoval ten Starky, kámo, hladovej, vole. Jaký je rozdíl, co se týče peněz tier 1, tier 2? V Evropě? Nesrovnatelný, kámo. That's a good seize. And with that one way, Starky is able to spot Cupid's tippy toes. To, kámo, tier 2 v EU je jak brigáda most of the times, až na výjimky, a tier 1 je... Jakože seš, kamaráde, vystudovaný doktor. A vejš. And when it comes to the shooting capabilities, Rexstone is able to stabilize the Endeavor though. 2v2 is salvageable. Urza, nějaký přijde ta mapa, kámo, s odstupem času, jakože jako sračka docela. Docela mi ta mapa vadí, kámo. Je to strašně primitivní píčovina, kámo. Je to prostě split vibes, jak svině. Prostě chodíš jak vyjebaný NPC furt mid. Prostě mid. Musíš jít na mid, kámo, prostě. Shit. A když chceš jít, kámo, na stranu mapy, tak tam je jedna díra, kterou stačí se pro ty defendery se dívat. Shit, prostě, kámo, co to zase je za design do píče? S odstupem času, kámo, je tam mapa fakt sere, kámo. Já doufám, že nějak upraví ještě. Je strašně defense-sided, strašně. No, to Čech je, sir. That round in particular keeps Enterprise away from 12 and even has a little bit more confidence back in the foot of Team Liquid Academy that they're starting to deny the drought of rounds that they've been having. 5-2-3 vyhráli BTV? Nevyhráli? A Mixing prohráli. Však je to 11-6. That's the Euro head-to-head that we've seen. An entry kill for Enterprise. We saw what they did when they lost the double entry, making to such a competitive round. It came down to Na Abyss se těším, že za 3 dny zpátky Abyss. Abyss, papa. Sova finty, kámo. Starý Sova finty, už se na ně těším, kámo. Shock darty, píčovinky, ježiš, to bude Čau, Luigi. To je drsný, no, Kreone, kámo, a to v Americe třeba jsou úplně jinde ty platy. V Americe tier 2 týmy berou jak tady tier 1 týmy. A tier 1 týmy v Americe berou krát 4, co tier 1 týmy třeba. To jsou jako... To je nepředstavitelný. Rexona, kámo, klid. Čau, majtky z Uzbeku. Mala bude out, Abyss, teda Abyss, kámo, Icebox. Odin, kámo, prostě. Ten Odin má svý plusy a minusy, ale kámo, kapitán týmu Starky, IGL. Huge round from the IGL, man. Come on. And just the fact that he stays in the smoke.
doesn't sneak out towards CT. Aj Sabina. Play for time. The safer position just decides to swing. Come on, fella. Before the smoke dissipates. Nebojte si, ano. Now up onto 12. This is where it starts to get really concerning. Další mapa je Haven. Počkej, we might be kamo 3-0. Takže je Zeek? Ne. Kdybych hrál Sovu i na Road, vole, mě tady doma kamo pokouší. A oni hrajou Sovu kvůli tomu, že už fitku mají, kamo. Čau, Tapman. Still something troublesome. Kámo, to je strašně nekomfortní, jakoby POV. I mean, Donatello is the type of player that will go into engagements like that and win it 8 times out of 10. There. The 2 other times is when you're playing up against Enterprise. Enterprise be on the rise. Yeah, it seems like Enterprise are a little bit of a different beast coming into this one today. Different beast, kámo, čím jak jsou locked in, kámo. Čím jak jsou locked in, prostě. Already available. Yes, is one away. Killer, same for him. Viper's Pit. Dimensional drift could be. Víc si mají v hlavě prostě to, že už jako chtějí být tier 1, vole. Projekt pro některý to je jakože být zase tier 1, kámo. Jako je celkem jako šílený v mé hlavě, až jako fakt šílený. On to teda tak funguje prostě, jo, ale plus EP chlapi, no to je jedno. No comment. Ale je celkem šílený, že takový Olizera si zahraje tier 1 na stage a Zeek, co vyhrál Champions, nehraje tier 1. This round could be the end of Corrode and you know it, and you don't want to let these chances slide by. GG or not GG? GG or not GG? Do you pre-fire? Do you peek together? Do you wait for the smoke to deplete? Starkey, whatever happens, it feels he's got their number. Jak jsou locked in, kámo, ne? Enterprise, they've got what's needed. One's distracted, but the other one can shoot. Ninja, with barely any health remaining, with barely any time, he's on the chase, but he's the one that gets hunted down. 13-6 being the score. Okay. Make this specified. Okay. Like a real daunting task for the Team Liquid Academy squad. They're making it look like a breeze for themselves, though. I mean, looking at some of the rounds that they lost. Se neflákej, kámo. How dare you lose those 6 rounds? Na scrimboxu. Looking at some of those, if it being EP se neflákaj na scrimboxu, kámo. Able to make it so competitive that we start believing it comes down to the 1v1, and you can see the ramifications not only that had onto Liquid in regards to money, the fact that they were only able to keep one player alive, you start struggling to field a full buy, full. Jako ta Liquid Akademka není vůbec špatný tým, podle mě, the momentum really jakože na tier 2 level, že to je prostě jako jsou solidní shooters. Well, there's definitely a few things to be broken. Shooter! So let's let the analysts do 13-6, 13-5 je zatím docela statement. A teď jdeme na Haven, který je dobrý pro EP jak svině. Čau, David. Up until their backs were literally up against the wall to even stage anything. The thing about this team is that they really try to force their damn head through the wall. I mean, repeating the same kind of approach multiple times again and again and again and again. Oh, Scopes Phantomem, just like this, chat. Just like this. Versus Steady Ulysse, you know, it looked a bit like that. And I have to tell you, it is a bit unfortunate because I just wish sometimes this team would use all the abilities they have. They have great skills and just mix them through a little bit more. Do a little bit of a slow approach this round, faster this one, so on and so on. Team Liquid Academy, yep, they made that A take work in round number 6 and afterwards it was. Máš nějaký pokolený good klipy z YouTube? Nemám, kamo, jako jsem to neměl na to sílu, kapacitos a tak dále. Ale už máme nějaký klipy z Kicku, ale teda nedával bych tam asi ty Bčka.
because Team Liquid Academy doesn't do that. So why not gamble more towards the side? They are coming very. A já tady mám nějaký highlight na Instagramu, tady nějaký highlight od Jase vidím na ascentu. Either way, that 13-6 looks even less dominant than the entire map was. Yeah, we really hope to see a little more from them here at the very least. Vidíme, co by ale řekl na to zbytkové stvoření. A massive surprise that they managed to do it again, but that chance of it being a 3-0 is just slowly increasing. Dejte na zelené platformě. Je to roztemilý, kámo, prostě srnka, kámo. You know, the stages of progresivní streamer. Anger is definitely before acceptance, and it looked more like acceptance that game than anger there. I mean, for me, at this point in time, it's clear. The guys from Enterprise Esports, the first time around, were not sure who they're dealing with. They knew. Now they know. 100%. They are very, very aware on the playstyle of Team Liquid, which also hasn't changed too much considering the first time they have met. Playstyle of Team Liquid, jsem se bavil chat s Zeekem And this is the shocking part o těch BBL Pacific. The preparation comes true in what they've seen. Yeah, look, here's the thing now. Obviously, they have to start a prostě, že ty BBL Pacific pak porážili už i s Tompama kvůli tomu, že se naučili, jak hrajou prostě. Ty EP chlapi a i ten coach Alex prostě, co je v EP teďko, tak jsou strašně kámo zkušený, vole, a prostě dokážou k té hře přistupovat strašně různýma cestama, vole, to je insane. As it stands. Let's take a look at some of the stats from that game. Ciao, Andy. I think you want to take a look at the duelist there. Exactly. I mean, winning condition. We couldn't see the scoreboard last time around. GSR versus Jazz. Já nechápu, že Envy nejsou. Já nechápu, že Envy nejsou tier 1. Pamatuju si, jak jsem dělal NRG, jaký tým je nejlepší. Oni řekli, že Envy pořád je stompují ve skinmech, však jo. Tak Envy, a tak to je vykřičník VCT, musí dej Hanis, jestli jako fakt to chceš pochopit, proč nejsou tier 1. Oni na 90% budou tier 1, že jo? Pokud nebudou mít nějaký slump a nedojebou to. Prostě Envy jsou kámo vzanej tým normálně top 10 leaderboard, z toho udělali tým, kámo. Chápeš? Radian Rankeru, top 10 leaderboard vzali prostě týpky, co permanentně hitujou rank 1, vole, jsou permanentně top 10, top 20. Tak je vzali dohromady, kámo, oni se složili dohromady a stompou všechny, kámo, strašně dobré, jakoby, content, příběh a tedy a tedy. Kde je nejmladší v EP? Doma. Tomu je 22. U je problém, že dva hráči jsou underaged. Pravděpodobně ten Kane, Zera a... Kdo ještě? Popy není underage, Extra není underage. Čau, Denny. Čipy čepas, ale Envy necheatujou. To je rozdíl, no. Enterprise Esports right there showed your win condition does not apply to us. We play against. Jak má své vlastní jméno na židli, koukejte, ten zecht. The start of the half that already made clear you cannot play your game. You're not allowed to play it the way you want. And this is Čau, Simon. Je ten Ion? A ten Ion to je brácha Kariho, nebo se ho s někým pletu? Já si pamatuju, že ho má bráchu ten Kari taky na top Elu jak svině a taky má indickou vlajku tam, vole, na trackeru. Ion X2, nebo si ho se jmenuje, že jo, ten Ion. Inspire? Ne, Inspire je starý jak svině, kámo. Inspire je přejmenovaný někdo. Inspire je přejmenovaný jinak, kámo. Já to nestíhám sledovat, či já jediný, co sleduje prostě EU. Ale zrovna tuhle ty jakoby mám rád, protože Popina, vole, koukám vodka jeho, že on hraje, vole, moji roli. A Extra dělá dobrý content a pičem. Kaž ty Envy. Díváme se. Kouštenou to jsou pod orgou Envy, jakoby, chápeš. Já mám to fixovanou Envy jako orgu, jako dobrou orgu, jak piča, vole. Však to byl, kamo, Kenyes. Jo, je to on, ne? No, vidím, Ind vlajka, plně to je brácha Kariho. Jak se jmenuje Kari? Ten se jmenuje Nemaní?
Jsi to dělal možná jenom prdel, kámo, je to možný, že jsi to dělal jenom prdel, já jsem to nepochopil. Oni furt říkali, kámo, vlastně furt hrál s nějakým týpkem, vole, a... Tady ten týpek taky měl být next level, vole. Tady jako dropl špatnou hru, ale na ten týpek by taky měl být next level, kámo. A taky tam hituje rank 1, vole, infiltrátor. Jak ten stompl tenze jak píča, si pamatuju, kámo. Jak to streamoval tenz, kámo, čím jsem mu tady udělal, vole. Ale minus 14 to píče, to tady není tenz, tady ještě... Tady je tenz. Čum infiltrátor proti tenzovi, vole, plus 21. A ten to streamoval, kámo, to byl fakt jako trapas, kámo. Jo, Kenzera má strašně dobrý přístup k hraní, no. Taky bych se měl podívat na jeho vodka. Já koukám vždycky na jeho klipy, ale z těch klipů to je chvilka, ale nevěnuju tomu tolik pozornosti, ale Kenzera jakoby strašně dobře dueluje, no. Tady hovoril, že to je jeho mladší brat. A proč nemají stejný příjmení, kámo? Jo, Baby J, kámo, mi neříkej, že Baby J, kámo, je určitě mu, ale není to pod 18. A Ion a Kenzera nesou pod 18. Projebali, kámo. Projebali do úplně nějakých randomů, ale nevím, kdo to je, piči. Nějaký Alim, vole. Night the Insane. Night the Insane má strašně dobrý tech, kámo, se smoukama. Genzera hraje 6 hodin denně, nikdy u něj nevidím žádný rage, je to prostě aimer. Ono se těžko ti rageuje, kámo. No teda jakoby zase na obranu jakoby nás Evropanů, vole, a jakoby ty rankedy v NA jsou, to všichni to se na tom shodli, co byli v EU, jsou prostě o dost snažší, kámo, dvakrát snažší, kámo, jak Frankfurt EU, kámo, takže to je nejtěžší server na světě, kámo, Frankfurt EU. Turci prostě, kámo. Takže jakoby ono je těžký být nasranej, když prostě víš, že budeš top 10 na konci aktu, basically, že prostě nemáš konkurenci, kámo, na tom NA serveru. Jo, tady nevidím toho Kenzera zrovna, vole. On se jmenuje Envy Thanos, nebo jak se jmenuje, vole? Tady ten infiltrátor. Medvej Tahalus, ta hra v Americe je popin jako svině a tedy, ale na HLu prostě nejsou jakoby... Není taková konkurence jak v EU, chápeš? Ale já to nechápu, jakoby. Tohle je ten Kenzera, ne? Je těžký, kámo, mít, když máš 900 tracker score. A když hraješ Clove, Reyna, kámo, to je jakoby mnohem zábavnější, kámo, než hrát vyprcanou Soul 24/7, vole. Mít každou hru meč MVP, kámo, taky asi zábavnější než co, no. Já se reveali pro zmrdy. Duo zase na trou. Sabrouza, kámo. Sabrouza má level 1051, je celkem crazy, ne? Punk. Proč mají v NA Radiant do 450 rovnou? Či říkám, protože tam není competition, kámo. Chápeš, Poláček? EU je nejtěžší, vole. EU má nejvyšší ten threshold Radiantu. Neviděl jsem Hannes, ale věřím tomu, no. Ten začal poslední dobou 3-4 dny valo, tak nevím, co vaří. Já jsem viděl takový nějaký klip, jak se učil, jak píkovat v CSku, kamo, on už neví, co má dělat, podle mě. On je blázněnej. Čau, Martin. Jak se vede na Kicku, kámo. Kámo. Insane, vole.
groundbreaking. So it is possible. Like the problem is it's difficult to keep you guys kind of like feeling like Team Liquid Academy can do this, they can do this, because right now what we're looking at is a very one-sided series between the champions of Challengers EMEA and the team that didn't even get into the playoffs in stage 2. That is what we are looking at the moment, and it's a long road to get to that point again. Top 7, kámo, za 2 dny. Come on, ne, to není, vole, za watch time, to je za viewership. Ale kámo, crazy work. A jako MG Fitman je... Nedivil bych se, kdyby si MG Fitman založil svůj vlastní e-sportový tým třeba do 2 let. Nedělám si prdel. Ne, jako fakt nedělám prdel, kámo, že MG eSports. Jakože fakt, kámo. Když mi to klipněte, já jsem to prefarnul. Čau Daniel, čau Danny. Nice fraudec. Most importantly, I mean, here again, the key difference in the composition, right? Double duelist, Team Liquid Academy really enjoying that part. And Enterprise on the other side, they are playing this somewhat standard. No nic, vzpomena domácí mapu od EPs. To continuously cycle, to go take back rooms in the mid round, in the late round, and to control big parts of the map. It is a very key difference in how they approach this kind of game. Těšuje jak blázen. Again, I think it is something where now Team Liquid on the defense side, what they've been doing yesterday against Steady Ulysse was obviously going much more on the... Dneska jsem se bavil s domovníkem na IG pár zpráviček, že nechápe, jakoby, že ještě všichni nepřešli. Jsem mu říkal, kámo, že bych se nedělal, kdyby přešli, kámo. Čau, Rodisek. Rodisek, zařídíme, aby to dneska střílelo líp. Neboj se. Jak to vypadá s tím Twitchem? Za 2 dny se vrací Orin z dovolení. And they won every single one of them, but all of them had to go to 5 maps. They're going to need a reverse week to make that a 5th best of 5 and a potential 2nd title here at Challengers Northeast. But Summer, Haven has to be where... Jak poznám zkažený smoothiečko? Chutná dobře, kámo, jenom mi tady leželo teďko hodinu na stole, ale to by asi ještě mělo být v pohodě, ne? Jako není dost takový horko. Je studený, no. How well Team Liquid Academy might be at dealing with what Enterprise have to offer in regards to this composition. It's the same thing. Zelená je cesta. Have been running in this split and they did it relatively well. They were tady to je můj screen na zelenou, ukaž. 22 subů, takže nestreamoval, ty koko. Much as I love that formulation roster, it's a little bit of a different beast going against Enterprise. Ty to poznáš? Being the Challenger split 2 winners, Northeast winners, but also coming into this. Nehraješ za EP si pod nima. Kral jsem 6man pro tady ten tým, na který se díváme. Takže samozřejmě koukám jejich setupy a tak dále. Kdyby náhodou s někomu tam udělalo špatně, tak zapínám hru a jdem hrát. Ale to nehrozí. No ale jsem po DP, kámo, už od roku VLC 2. Jako jsem rok a 3 měsíce jsem jako content creator, ale 2026 bych chtěl už zase hrát. Kdyby Bůh dal, tak nejlépe jakoby po DP, že jo. Ale si chci hrát, takže doufám, že zaklepat, kámo. Se bude psát co nejlepší příběh, to půjde. Jsi 6. nejlepší hráč tier 2? Jsem top 1 6man tier 2. Takže v Berlíně budeš? Budu, no. Budu, Teodor, budem dělat Watchparty z Berlína. Actually. A já jsem to říkal, tak mi to zmínit znova.
A to je až v říjnu, ale budu. Nejsem na Vlore jako sub, no, já to oni na lig vypadá, nejsem tam napsaný, kámo, ale to máš tam nahlašoval, takže mě prostě nepropsali, no šulí. To bylo celkem na poslední chvíli totiž taky. OK, třetí mapa mimochodem, pro ty, co koukáte na záznam na druhém kanále, taky Vašek, zdravíme. Třetí mapa, domácí haven pro EP, hrajou kompozici od Genji, pokud se nepletu, možná se pletu, takže tak sorry, ale protože Texture hrál Neonku a hráli i to s tou Viper, je to strašně dobrý komp za mě a hlavně těžký proti tomu kompu hrát, takže já na něčem, kdy si musím dělat velkou rešerši, zjistil jsem, že je nějaké informace před Enterprise a ani jsem o tom nevěděl, jako o mně, nebo o čem, Jackson? Radiant 2 aktiv, když ta hra vyšla. 22 subů, takže jak 40 subů z Twitche, víc. Kamo, jsem transparentní streamer, OK Urza, jsem transparentní streamer. Je to jak 60 až 70 subů z Twitche, nedělám si prdel. To je jako crazy. OK, díky Devo za fact check. Ale si dal co? Párek. Půlkou páku s půlkou rohlíku. Jednoduše bude fakt obávaný predátor v prérii. Díky moc, Paťo, za 130 jangů na support této Watchparty. Díky moc, chlape. Díky. Samozřejmě ebook platí i na tuhletý krátký Watchparty, bude platit dneska i na Kicku. Nech všichni čtou, kámo. Jak je náš? Jo, Mikey. Doporučuji IG sledovat, nebo Discord. Nebo offline chat na Kicku, všude možně. A dost, kdo ví, kámo? Kdo ví? Až tolik? Chat, počítal jsem to, jeden sub na zelený vás stojí $5, right? Aktuálním kurzem je, nevím ty počty přesně, no prostě kámo, je tam cut 95/5 a jakože real cut 95/5 prostě, že 5% si bere platforma. Samozřejmě daně, samozřejmě musíte počítat daně, OK, že jakoby 20% ještě zaokrouhlíme. Ale to jakoby se neříká na veřejně. 3-0 by the way, vyhraný bonus, just like this. A vidíš toho doma na té webce? Čem vypadá doma na té webce? Takhle vypadá chlapce Locked-in. Actually to poznám. Byl jsem v podobné fázi. Byl jsem v podobné fázi. To je taková ta fáze, kámo, kde jdeš jakoby na doraz toho, že prostě je všechno jedno, kámo, jenom to hraní, kámo, že prostě je ti jedno, co jíš, vole, je ti jedno, jak vypadá, jako je to nebezpečný. Je to ta nebezpečná hranice, kámo, actually, po který se pohybovat, že prostě žereš hovna, staráš se o sebe, jak prostě špatně, kámo, na piču spíš, stresuješ se, aby všechno vyhrál, protože ty je jediný, o co vlastně jde, ale jakoby nese to své ovoce, že jo. Já že 90-10, já jsem musím, že to je 90-10, ale to 95-5.
Těch 5 je asi jenom symbolických, kamo. Čím tak vypadá doma, vole. Sare to? Vůbec. Jo, Paťo, díky 250 jangů, top do nozíny, ty blázne. Chybí tam zpráva, kámo. Díky moc. Díky za support, chlape. Těchto Watchparties. Chat. Playoff, který začíná 21. bude tady. Champions, celý, budou tady. A i výlet do Berlína budou tady, OK? Jenom to připomínám, že jsme jakoby double streamers. Team Liquid dali 3 killy za 4 kola, vidím správně, chat. 3 killy za 4 kola. Tři lidi z EP ještě neumřeli, kámo. What? And look where he's going to be posted up, helping over towards C with Kicku, and look at where the Enterprise players are going. This is massive. If you end up with a pick and get away with your life, this could be huge. From the Shiles enabled, where was that land? Where did that land? Didn't quite spot it. It's been spotted. Oh, it's gone towards spawn, but they don't know it's been deleted. It's caused so many players. Tak zvláštně delayed úplně, ne ten shot, chat. So it means that there's only one defender on C, and he has to vacate the premises. Site takeover for Enterprise, and it's for free. Doma has ult on plant as well. There's so much delay that can be done, whether it's putting the ult over towards site or over towards long. It's site that he chooses. This is huge. EP už nebají do tier 2. So you wait for the lockdown to expire, or do you go for it right here, right now? They choose for the latter. Cooper walking to a smoke, and that's where Starkey has laid out his den, fully in control of his own realm. Ninja, the only one left behind. Kámo. For Starkey's dessert. Jeden kill dali jenom zas. This was a crucial one for Liquid Academy to take. To je insane, kámo. It goes the other way. Oh, it's just... It had to be Doma that gets the ult online. It forces them into a situation for TLA. They have enough room. Co tady, kámo, navařili za Thanos? Mě tak strašně baví vidět lidi kolem sebe prostě. Jakože vidět, že se jim daří, kámo. Kdyby si taky navařil takovýhle roster, který actually se na to nevyjebal. Nedělaj, není to paycheck steal, kámo. Opičí coach prostě. Jedna z věcí, který jsem se bál, chat. Jedna z věcí, který jsem se bál, že tuhle ty chlapy prostě, jakože evropský fakt dobrý jména, co hrajou za EP, když přijdou do EP, že to budou brát low-key na paycheck steal, protože jsou takový lidi, kámo, co bych vysvětlil to pojem paycheck steal, kdybyste nevěděli, že prostě sedí na prdeli a chtějí jenom pobírat výplatu za co nejméně práce, protože jakoby kdo tě vlastně jakoby zkontroluje, jak moc doopravdy hraješ, chápeš, a jak moc do toho dáváš. Takže prostě jsou takový lidi, kteří takhle hrajou roky. A doma byl před EP, půl roku má bez týmu, dobrý Viper, a předtím byl v Arabii, kde byl jakoby na paycheck steal. Co se budem, kámo. Byl s Ecclesem v Arabii v nějakém prostě týmu, kde pobíral taky raketu, ale bylo jasný, že jsou jakoby v prdeli. Takže mám strašnou radost, kámo, z toho, že do EP šel s tím, že prostě jde kurva vyhrát Ascension. Chce jít zpátky do tier 1, vole. Ale Katarina. Jenom takovej background mého přemýšlení. 6 kilů za 6 kol, by the way, dali Liquid. Shakra and Team Liquid Academy, right? That's not exactly where you want to be when you're the favorites for the entirety of Ascension. But let's see how this one goes. Let's not get too ahead of ourselves. Favorites of entirety of Ascension, kámo. Spike plant denied. At least for now. No, yes. Kámo. Kámo, co jim to dělaj? Já nemám slov, kámo, co to sleduju. Kámo, actually mě zajímá, škoda jsem nechodí jako Ducky, kámo, nevím, co to na
Jak vypadá jeho schedule, kámo, ale actually by mě zajímal Scrimbox EP, mě by zajímaly Scrimmy EP proti týr 1 týmům, kámo, protože to musí být, vole, cinema. Jo, kámo. Even though you get a couple of kills, it's not even into a situation where it makes it believable. Doma still has. Musí kůžer má, já to koukám, chápeš? Zeek still has a hunter fury, still has shock darts even. And that's if you even need it, you can pro one way on towards the bomb. Jako čekal jsem, že dneska vyhraju, ale jakože takhle. Je 6, kámo. Já jsem napsal na Kick, že budu streamovat až 8. Kámo, to co má za crispy aim, ale ukaž. Respektí toho domu, kámo. And the Hunter's Fury did nothing. So you haven't even got that in your back pocket to deny a spike plan. So when the sight here actually comes through, you're banking on kills. Maybe GSR has a chance. TP. Oh! Goes in for another one. Kámo. To je škoda, kdyby ho tady zabil, tak to je jako ponížení live. OK, GSR locked in. Enterprise were having too much fun, he says. Overdrive here for Yas, but it's a bit too hard of an ass. Okay, možná přecítěno trošku už tohle kolo. Ještě dostane timing kills, chudák. Nějaký tmavej, co to je? Vzadu je hodně světla, jak jsem tmavej, to fixnu. Hang on. He already knows Ninja's nedostal timing. cross to this position, aware of it. No way he's got a chance. What? Oh, no way. Moje auto takhle nefunguje, vole. Jak se směje, ne? Ne, kokot. To fixnul to světlo, chat. But he is around. Okay? It's a pause to the red carpet Enterprise were laying out for themselves. I mean, 5 rounds left in the half. It's not unsalvageable. But they've got a trend to break. Lepší trošku. Už je víc světla na mém obličeji. Yeah, and Enterprise don't even want to let them have an opportunity to turn this slither of a round into anything more than it is. A blip for Enterprise. EP goučíci. Just to ensure it as well. They've off any momentum gain or attempts at a momentum gain, because the thing is, když se na tohle dívám, tak si říkám, bych se zahrál, no prostě, to je jako... Musí být fakt dobrý pocit, kámo. No jak, fakt musí být, já vím, že to je dobrý pocit, do píči, co říkám. Je to skvělý pocit, kámo, vyhrát oficiál. Looking over towards Starkey, close to his. If they can get onto site, you have Killers and Zeek as well for the post plan. Téma po jednom kole je crazy work. But benefit is, we started to see individuals have a couple of moments in the last round, which is realistically what Team Liquid Academy needs. Step by step, man, step by step. Zaklepej, kámo, na něco, nebo tak, kámo, já... Tired of Rexton, GSR and Donatello. Normally players we're praising being stuck on 3 kills apiece. Definitely makes it more Zajímavý reveal. Zajímavý reveal na anti-push midu. Well, a slow laid out plan. We steal those. That's a spray, that's a pre-fire. Ouch. Oh, and for a moment Donatello is like shaking. Did they see me? Are they peeking? No, they just pre-firing you, mate. Down to 75 points of health already. But it also staves him off walking any further. Sure, Zenky. So it's jo. Na bootcampu, kamo. Fakt dobrý pokeci jsme měli, když jsem tam byl s těma chlapama. Look how Enterprise are rallying up the troops. Oh, the crouch peek, Doma, that is disgusting. And that's an entry kill. But there's nothing necessarily fast off the back of it. It's still a slow scale up on long from Starkey. Oh. Individual fight. Double peak! Kurva! A Cooper zabil oba. Jak?
Jak Q prdvole zabije 2. Team Liquid Academy's IGL has brought the team right back on track to win this. But they still have the ultimate. If they can cross over towards Spike, get this Viper spit down, get the Spike in. It makes it difficult for Team Liquid Academy in the retake. Sure, they have a over drone, which might help. World Champion 1v2. Feels like it. And caught out into the open because of it. Killers gets given a chance. And look how calm his demeanor is. No Molly, has to fight. Víš, jakou confidence ten chlap musí mít? Myslím, že prostě jakoby v jednom bodě si vyhrál, kámo. Všechno, co šlo, jestli byl prostě mistr světa, world champion, kámo. Jsou proti tobě 2 rookies. Se ti musí se hodit hlavou, kámo, prostě. To mi, kámo, ještě je to vše. Já jedinou myšlenku bych neměl o tom, jak prostě věděl, že já vymrdám, prostě. Massively played around in the ultimate from Killers. Avoids. Wait, the reaction on that. Co dělá? It's still going. It's still going. Tweaking. Tweaking, kámo. Oh, Zeek's cam is brilliant to watch today. Team Liquid Academy are Zeek so much trouble, and I feel. Killers doma back to tier 1, já se svel. No kámo, jako. They're having fun. Because at this point. Já se strašně ještě těším na budoucnost Valorantu, chat. I když to je jako ještě rok dopředu. Jak já vám říkám, ta změna toho formátu 27. O čem se mluví, že ty turnaje budou víc. Vidíš, chat, locked-in žere sračky prostě, jsem to říkal, že jsou locked-in. Takhle plné, že týpek locked-in, že se dělá sračky k jídlu. Že prostě tam bude formát změněný, že budou prostě pavouci, kde se budou moc potkávat tier 2 a tier 1. Že prostě to bude reálně o skillu konečně. Protože aktuálně tier 1 a tier 2 není full o skillu, prostě není, kámo. Jako fakt není, kámo. V NA je to vidět nejvíc u těch Envy, prostě, že Envy by tam jako vyšukali půlku tier 1 týmu, ale... A jakoby v EU, kámo, koukni se na to, jak hrajou a představ si, že hrajou EP proti Apex, ale třeba. Jako už Apexu jsou píči, jo, ale... No to nemá, ten stream je takový divný bitrate, webka jako ultra dobrá, těch 1447 se ptám. Jako jestli hra se ti zdá pixelovaná, tak to je kvůli tomu, že já koukám na pixelovanou hru. To je normální u Valorantu, jakoby, to prostě... Já teďko ten cross taky vidím rozpixelovaný. Když to ještě budu vysílat tobě, tak to je zase rozpixelovaný. A webka, že je super dobrá, to díky moc měla by být, mám 20 000 bitrate. Mám 1440p, 60 fps, 20 000 bitrate. Nejlepší kvalita, kámo, co kdy jsem měl. Jenom prostě tier 2 stream, no. Klid. To má kolik skóre, by the way? To má kolik skóre, ten má tak 15-2, ne? Možná víc. Opět je crazy. Má 15-2, no. Yeah, just this long peek in general. Je rozhodka. You see 3 players getting ready to peek from backside. Ten noží, kámo, musí mi padnout do shopu. Ve vteřině ho koupím. Ve vteřině. Jako pust mě, kámo. Pust mě na něj, vole. For this now, with Ninja not having the Hunter's Fury available and massive ultimates of GSL and Rexon not being online, I wouldn't hate to see Doma use his ultimate aggressively, especially since it's so close to the end of the half, but not gonna get a chance. Taking off the board early on. Jak se locknul, viděli jste to? Jak se tam očička, vole, to. Dobrý, někdo klid, kámo. Tam není ani na té webce.
So you've put Zeek Hi, Roxanne. now into a bit of a Roxanne. Show me. Work this one out individually. The thing is, Zeek is maneuvering towards Zerofang, ne, to je ten co má doma. and waiting. Catches the timing, back of the skull, and Starkey now with 50 seconds to work with will also get shut down in a similar fashion as his teammate. That's the second round now available for Team Liquid Academy. Last round before the switch. Could this be a similar sort of resurgence that we saw on Kuro towards the end of the half? Because the initial kill and then the follow-up with No, to má nějaký špatný den, či? It's exactly what we were sort of asking for in the last two maps, of someone to step up. But even then, it's just one round additional to the board to make it. Line up na molík, či byste chtěli anti-peak. Come on. 3 ultimates now to work within this last one. Prime opportunity to hit 10. Ten reveal padl, kam si myslím, kámo. From the shadows allows a quick and breezy rotate to the Který se teda hrdí jako line-upy do extrému. Ninja off the back of this flood smoke does get caught from the outer. Hodně se vyspal. Down to half points of health. Lockdown enabled. So Oh, double peak. To je to tak, no, to je ten. Not quite waiting for the pop of the ult, but this also means Team Liquid Academy are close by. To je ten high sense. A nemá high sense, kámo, ten aiming style, prostě ten aiming style, kámo, čím to je prostě jakoby nekomfortní to spektit, že jakoby si nejsi jistý, co od toho čekat. Jak si představit, hraješ, jakoby tu ten aiming style. A on portal? On portal do C? Donatello's had to go for a little bit of a wander. He was over towards A long. Sure, this is at least a positive that he's positioned himself over towards B, has an opportunity to 30 keep seconds them left. guessing, catch them by surprise. On má read. Steps huge. Oh shit. Ale Zeek jde první hlavně. Jde první Zeek hlavně. Nice. Double peak. Now you know you need to get the pick. Waiting for the TP, but instead Donatello. To směje, kámo, on ví, že to není dobrý asi. Nebo se jak říká, kámo, nevím, že to bylo dobrý, kámo, ten teleport. But half is done, and it's double digits already on the board for Enterprise. Currently leading 2-0, but very quickly this could become 3. Deset dva půlka chat, jakoby... To je halu, že za hodinu je to hotový tady. Grand finálko, jakoby jedno z nejrychlejších grand finále, co jsem kdy viděl asi. Čau Sixver. Jaj, Polace, kámo. Ano, chtěli. Je obvious, co chtěli udělat, kámo. Proto jsem řekl, že to je dobrý, protože tím, že začne portit, tak dá indikátor tomu Donatellovi píknout, že se na to připravujou a z toho double anglu má jako 1v1. Chápeš, do píči, proto říkám, že to nebylo dobrý. Já se všem, co jdu udělat, do píči. Ale říkám, že to nebylo dobrý. By bylo lepší zůstat spolu. Kdyby vyhrál Donatello ten duel proti domovi, tak je to 1v1. Bez tradu. Za mě bylo nejlepší, buď prostě běžet ve dvou, anebo první, aby začal skákat a druhý ho tradenul, no, ale to je takový risky, kámo, ten druhý vysere. Nejinxuj. Jde tohle ještě jinxnout. Understatement and a half, I think. And Enterprise do have a little bit of a trap set. Takže upřímně, jde tohle ještě jinxnout. Playing more for the retakes on the extremities of A and C.
But with so many players in this central position, they can be ready really quick for the retake. Quite swifty. Enterprise haven't lost the player though, so this could be an explosive 5v5. Team Liquid Academy closing up the distance, looking to move closer to the Zvuk udělal. are thinking this could be the case and are ready for it, anticipate it. 3 picks to the 1 and Team Liquid Academy and Dire Straits. Cooper a little bit further back. And with Rexon covering the long angle, hoping that his captain can stick around for a little while longer, that is definitely not the case. As smooth as butter, Enterprise swipe Není o čem, kámo, asi. as if it's nothing and 11th locked in. We talk about it being Enterprise of the slow and steady, waiting for their opponents to make a mistake. Hodně OG vola. Jo, tak to se používá furt. To je ty Genji používali. Toto jsou Viper, kámo, to... Ta Viper nemá moc nový playbook, actually. Jako v 95. Prostě se hraje tak, jak se hrála dřív, no. Because they're being offered stuff on a silver platter and they just know exactly how to take advantage of it. And in towards this situation, a pistol that was necessary for Team Liquid Academy. Slaně na 9 už nemůže. Only lose one player? I feel it's good we're seeing this side of Bacon as well, right? Because we've seen how he reacts when his players can't hear him, but having the right demeanor to handle what your players are also feeling at the time could be the make or break for a team. No, nevím. Nekoukám jako jak to používají lidi, ale když máme já Viper v týmu, nebo když se to nakoukají nějaký zápasy, tak se používá buď tahle nebo ta B+A, no, jakože co katuje i ten short, že jo, náčku. Ale jakoby tuhle ta Cčková, mám možná i radši tu Cčkovou. Prostě jak Cypher Cagey, že jo, tak to katne ten side. Jo, psal jsem ti na IG. Ohledně čeho, kámo? They're not going to ascend. They can't even play in Ascension because of being in an academy team. But it's more of showcasing the players that they've been able to train up in this sort of T1-esque experience of how the team operates. Starkey very close to the action here. It may be a bit of a ruse to make Team Liquid Academy believe they are safe towards the back of the site because there are so damn many Enterprise players lurking in the shadows. Ninja. Evo Zeeku, na Stream Elements to najdeš, kámo, actually. Moje Stream Elements z Twitche furt fungujou. Na streamelements.com/VASEK/commands. Poking his head out. But GSR swings and he's slowly running out of bullets. Just finds the other angle and the upgrade is there for him. Zajímavý plant, proč se plantí na tuté straně, jsem to nevnímal moc, ale proč plantí na tuté straně? Co dělá ten ninja, proč jde na close? On nevěří tomu revealu? Co dělá? Tu je? And it would be back to back for Enterprise as well. But not even just back to back regionally. Je jasně, tady možná bejtí na nový nožiček, kámo. Proč se nemůžu rozhodnout, jaký nožiček budu hrát, tohle ten nožiček možná bude můj nový. Into challenges EMEA champs taking down one of the favorites to also ascend at the end of the year of Videa Pacific. Všichni tweakujou, kámo, co to je? By the way, já si stejně starý jak já. I Zeek. Jsme vrstevníci. Prostě youngsters, kámo. First up, we shot onto Donatello. At least there's a little reply here from Cooper. The wall allows some cover for the individuals of Team Liquid Academy to walk close, but the Snakebite will put a halt to the push. And double packed is the decision here for the Academy. It was a decent amount of scale, which means that Enterprise have to invest some sort of utility to re-clear it out, and that's exactly what they're going to do with Zeke's Owl Drone. But they haven't cleared over towards long. They know short is clear. Oh no, killers with the outlaw again. Oh, this time though. Jo, i minimi hází furt tu volu, když hraje Viper na Havenu, no. Jako já upřímně mám radši ten orb na Ačku a to, ale asi to funguje, že 12-3, teda 13-3, 13-2 na třetí mapě, kámo, to bylo nejrychlejší grand finále, který jsem kdy viděl za ty roky. Jako fakt jsem asi viděl rychlejší grand finále. Však kdyby dal ty kola, co vyhráli Liquid, tak by vyhráli kolik vyhráli kod? 13, kámo?
tier 1. They've said it before, this is a project that is aiming to ascend. They have improved from split 1 into split 2 into challenges the MEA performances, and now 18:30 dohráno je crazy, kámo. another victory, another title to their name, boosting their accolades, boosting their confidence as well going into Bude rozhovor ještě. the final Zadají, co k tomu řeknou, kámo. And I'm just excited to see how far these guys can push it, because again, like we said, the ascension spot is already secured in regards to the points that they've able to build up so far. And Challengers EMEA is almost more of a victory lap, I feel, for this team. If they can get the victory there too. Sure. It's not Teď nevysela v Berlíně. Ještě z těch chlapy mají aspoň nějakou jakoby offline experience. Nebo nějakou, tu největší, jakože prostě podle mě by to mohlo být dobrý pro ně. Offline hry. Some stuff to break down for sure. Yeah, I mean, look, here's my breakdown for that series is that EP versus Job Life. no map took more than 45. Naštěstí tam jsou 2 sloty, kdyby se cokoliv pojebalo, kamo, 2 vyjebaný sloty, 2. On any of those maps for even a moment, just taking the lead. No stress, kámo. Team Liquid Academy, it was a catch-up game. Look, we're not going to take away from what they've accomplished this. Zelená bude, ale ještě koukáme. Second position, but by far and away the best team in Northeast and possibly the best team still in EMEA is Enterprise Esports. Matěj, vykřičník, VCT. Absolutely shown you how the actual first and second one looked like as well. Domination, never giving the control away, and Team Liquid Academy stood there without a plan, without an idea, without an Hráli krásně, kámo. It's a tough game because Enterprise is one of the more Ty píče. diverse, unpredictable Hráli fakt krásně, teams that kámo. can play a lot of playstyles within a half and not within a season. And this is what I really respect from them. You see that the groundworks of Valorant, that this is something that the team and Alex as a coach have worked on, and it exactly looks like this. It is a rough one, and you know, you said it, Team Liquid Academy, even though they lost, you can't take away that this team was bombing out after a few losses in stage 2. Now they made it to grand finals again, so big props to them, but the true winner and the clear winner, Enterprise Esports. Speaking of Enterprise Esports, I mean, it feels like our day has barely just got started, but we have an interview here with Zeek now. Okay. Look, I mean, what my goat series. You guys, look, last time I talked to you, you said, you know, there's still stuff to work on, right? We're still not kind of, maybe not ready to go into Challengers EMEA, but kind of that gist of things. It was, you guys weren't at your peak. You felt like there were still things to patch up. Is that what you meant? I mean, yeah. I mean, the game was so anticlimactic and boring. Like, there's not much for me to say on this interview, guys. Not gonna lie. No matter what question you give me, I'm so bored. Like, they won 30 rounds in 3 maps. Not gonna lie. We expected this to be like harder, the game. We prepared good for them. I mean, we were back to form. Like, you can see that everyone individually, you know, is just back. So it's a good sign for the challengers, and now we just have to grind for it. We have no off day tomorrow. We insta start. We prepare new map pool, and we're gonna fucking. Oh, careful! Oh, my lord! You're gonna get us monetized. Look. So I've got one thing, I guess, to ask, really. As you say, there isn't really much to talk about, right? You've just kind of made the adaptations happen, and it's good. The ban from Lotus, was that just kind of offhanded, or are you still working? You're gonna fuck them, bro. I can say. It's gonna be a surprise for you guys in Challengers, you know. Maybe we permaban, maybe we have something prepared, can't say. Okay. This time I have secrets. I was open until now, but this time I have secrets. Secret. Okay, all right, Secret. Look, I'm not gonna. Oni ještě hrajou. Like, you have to retain that title, right? Do you think you are now ready to face, well, BBL Pacific again, or any other team that contends with you? Oni ještě nehrajou to, oni hrajou ještě mezi tím tu. Became a little bit weaker, you know, now that comeback is not here, so I think we are ready to face them, you know. Maybe there are new. Yeah. There's some new threats coming into the challengers. Now that we have Ascension, you know, it's not life or death for us, but we still want to get points because of the seeding. So
we are looking at some formidable opponents. I don't think BBL is our top priority now, even though we have beef with them. I think we're gonna have new targets like Job Life, you know, individually these guys like are all insane, so... Kamoši. That's my answer, I think. Čus taky, čus. Mě to bude bolet, tam je ještě jedna competition. Na 14 dní. Proto nemá day off, oni říkali, že zítra nebude ani day off. Yeah, I just wanted to speed it up. No, of course not. You have to have something to do. Congratulations, man. Amazing series. Thank you. Alright, I mean, we will see them again in Challengers EMEA, but until then, they have staked their claim once again on Northeast. Insane, kámo. Insane performance taky. 13-5, 13-6, 13-2. Alex R said in the interview when they were already beating them 2-0, we never thought it would be this close. And that was when they were beating them 13-10 and 13-11. And now... To be honest, this was Kolik právě vyhralo peněz? Enterprise's trajectory has been consistently upward, even if there have been tough games. Co myslíš, Tyvix? Já si myslím, že actually vyhrali nějaký peníze. Actually vyhrali nějaký peníze, já si myslím, že nevyhrali nic. Protože Valorant, ale actually vyhrali něco. Actually to je posílají. But this was not even close. And today was important. Aha, tak vyhráli dobrý peníze. And they are made out of that material to be potential champion, to be a potential. Vyhráli 200 000. We'll see that. Absolutely. Jen tak. I mean, here's the playoffs bracket. I don't think you need any reminding Asi v pohodě. Today's events who the winners of the Northeast are, but in case you missed, doufám, že dostanu cut jako six-man. Here you are, first place, Enterprise Esports. They made their way through without really a massive challenge at any point. Of course, a lot of these series were relatively close, but they had it under control at every single point. They did not let Team Liquid Academy take a Come on, fellas, getting involved. Of the playoffs. So Enterprise už vydělali tady ještě milion, ale kámo. 940 000 vydělali Enterprise Valorant Pressplay za kariéru. Come on. Poslali podle mě ne všechno lidi, ale tak. Like, I really didn't think we'd be ending today that quickly. This is been a very short. Není ani 7. Yesterday's events, I guess. So, není ani 7 a končíme. For joining me, Zesh. Thank you to Summer and Pavlos for your very short stint on the cast, and thank you to production and the admins. Thank you to the viewers. Do you have anything else you want to say before we leave? Absolute pleasure. Anytime again. 5 out of 5. 5 out of 7 would come again. Wonderful. That's crazy to hear. We will look at getting you back on. Either way, thank you so much, everybody. That'll be it. Jednoduchý prachy. This split. We'll see you for Challengers EMEA. To je pravda, kámo, oni prostě tady za 2 hodiny. Hotovo. 350 chlapů na červené platformě. To jsem nechtěl tohle. Tam se něco líklo, kámo. Tam se něco líklo, ale to co se děje, kamaráde, na druhých Stream Elements? No. Podíváme se na VLR, ještě na statistiku. A kolik se hraje to Challengers tady taky ještě? O kolik se hraje to Challengers, kamo? Je statistika. Ty koko. Plus 20, plus 17, plus 14. Jako to je crazy, na ataku být ještě takhle moc plusový je... Na úplně na všechno, kámo, prostě hotovo. Prostě hotovo, kámo. To je úplně outclass, kámo.
No. A ta další competition teda. Vypadá takhle, chat. Boars tam jsou. To se nehraje o nic. To znamená ty pluska. KDčko. Nejlepší chlapy by tady měl být tady ty top 3 asi, no. Tady ty 3 nahoře podle mě jsou takový zajímavý. Mě to neukazuje roster z nějakého důvodu. Ale Jobble včera vyhráli 3-0 tady proti Mandatory. Ty píč, jo, 20-4 na Open, to ti jebe, ne? Může být. Potom tu letí. Ne tak dobrý jména, kámo, ale jakože paraží fokus. Ale teda mouse asi jsou ještě o tom lépe, vole. Vypo, kámo. Ten byl v prvních VRL, kamaráde, nastřelený jak drak. Já si to pamatuju moc dobře, kámo. Týpek tam žvejkal za 4 lidi. Tady. Ten měl takhle, kámo. Takhle tam měl na vence, kámo. To byla crazy competition tohle, chat. To byly první jakoby tohle ty finals, kámo, čím toho kolik peněz se to hrálo. To byla první jakoby ale special competition. A nedalo se z toho postoupit, ale price pool crazy. No. Co tady píše někdo? Koi a Dynasty ve Španělsku. Jakože by měla být thread? To ne, to píčovina, kámo. Koi a Dynasty ve Španělsku, tam hraje kdo, ukaž? Globek za play, no. Bot. Pohodě týpek, dobrý. Tady jsou dva boti, kámo. Bot. Kámo, to není competition, jebeti. To není competition, kámo. No, tinko. Se vším respektem. No, to není competition Španělsko, kámo. Pro EP zrovna. Ty lidi potkáme na rankeru, to vidíš, kámo, prostě jak jsou prostě píči. Jména? Tam je Jesse. To ještě ten má odehraný, ale nejlepší tam jsou ty Twisted Minds a Rádi, ale ne, jakoby. To jsou ty favoriti na postup. A to kámo nepoznám, vole, ty hráče. A Jesse už tam není? Jesse už tam skončil? A byl Čech, chat. Halus, by the way. Hele, tady chlap. Mu skončil ten, jo? A nevím, kámo. Ty chytám občas na rankeru, jsou divný, kámo. Nejsou dobří, vole. No takhle, jsou dobří, kámo, jsou za 3 prostě. Jakže všichni jsou tady dobří, jo, tady prostě všichni dobří, kámo. Ale prostě EP jsou insane. Ty mouse můžou být insane, Jobble můžou být insane. Já jsem pustil, kámo. To jsem někoho nepustil automaticky Spotify, kámo. No, tak prostě copyright, život. Nic. Já jsem se, kámo, z toho, za 2 dny jsem na Kicku, kámo, se naučil pouštět se zase Spotify, kámo. Čau, jako už mít. Nic, že dokoukáno tady. První část mého dnešního vystoupení na internetu se ukončuje. Děkuju moc, že jste dorazili, že jste fandili a tak dále. Bylo to pokoukáníčko.
klasicky Watchparty VCT. Paťo, děkuji za top D. Napiš mi hned teď klidně na IG, to vyřeším co nejdřív. A vidíme se na druhé části streamu na zelené platformě do 10 minut třeba. Yes? Jsou spuštěné suby a tak dále, takže jdeme pokecat tam. Děkuji, že jste dorazili, vidíme se kdy tady na YouTube zase? Vidíme se 21. Až na to? VCTM a playoff? Jo. Ale vidíme se, pičo, vidíme se v silném seskupení. Vidíme se na Fnatic BBL a Giants Navi. Aleš musí vyhrát, kámo. No pressure, kámo, si koukáš Alešku do jakýho, kámo, no pressure. Ale jakoby, když Alešek vyhraje, tak 23. proti Liquid za prvý strašně dobrý zápas a za druhý budeme s prezidentem v Praze EP Houseu koukat. Takže come on. Nic, vidíme se do 10 minutek, ani ne. Jdu přehodit jenom stream klíče a tak. Takže díky moc za sledovačku a zatím papa.